Jaj, takový horko. Jeden strom je zelený a koukněte, jak je zelený. A tady je na tom stromě sníh. Viděli jste sníh na stromě? Tak teď si podívejte. Tady je zase sníh. Jak je to možný? To je teda gól. Sranda musí být. Nedá se nic dělat. Margita Stelíková. To je teda... Pryčus. Zelený strom. A začne je zasněžený strom. Čau, čau. Mějte se krásně.